Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tomáš Žilinčár. Pan Tomáš Žilinčár dělá zajímavou věc, nebo to je vlastně náplně jeho profesionální práce, že dělá faksimile takových těch nejcennějších a nejslavnějších českých, vyděláte, kdybych byl u zkouše, knih. Také. A přesněji? Jsou to věrné umělecké kopie starých tisků, rukopisů, inkunábulí a různých vzácných listin. Tisků, a pak jste řekl takový slovo? Inkunábule. Inkunábuly z kolébky prvotisky. To jsou všechny knihy vytištěné Gutenbergovou technologií do roku 1500. No ale vy jste dělali takový ty úplně největší český poklady, že jo? Já bych si s dovolením jenom uvolnil ruce. Ano. Jsem si dovolil vám tady přinést poměrně vzácný kousek starého rukopisu, který je datovaný zhruba kolem roku 1360. No to stále hodné. Ze sbírek Národního muzea. Je to Liber Viaticus, kniha cestovní. To je Liber Viaticus. Taková cestovní kniha, ano. Já děkuju moc krát. Je to folio 268, je to jeho verzo. Je to verzo, jo? Ano, přední strana. Ale jste říkal folio? List. Takhle, no tak dobrý, já jenom, čili folio, verzo, list přední. Ano, výborně, jste učenlivý. Je to vyvedeno na kozí. My tady hodně mluvíme česky. Ale nevadí, já to rád přeložím, já jsem starý latinář, prosím. Je to na kozím pergamenu. Je to na kozáčku. No jo, to je na jeho lícu. Na jeho lícu. Zlaceno 23 karátovým plátkovým zlatem. To je 23? No, neškrábejte to. No tady to mám popsaný. No, ještě... protože byste se to nepamatoval. Hrajete husy, Karli, ale já mám se. No tak to je krásný. A vlastně je to věrná kopie... Originál. Jak tedy materiálově, tak samozřejmě obsahově, barevně a tak. Prosím vás, teď ty kopie, jako vy musíte vzít originál. Kdo vám ho půjčí, ten originál? Vlastník. Ten no vlastník, to je třeba muzeum nebo přesně archiv? Tak, přesně, archiv, muzeum, knihovna. Dobře, a vy přijete, řeknete, nazdar, Žilinčár, půjčte mi Vyšehradský kodex, já to půjdu skopírovat. Tak než k tomuhle té větě došlo, tak samozřejmě musela předcházet naše práce, která přesvědčila ty vlastníky, že jsme schopni tu práci odvést tak dobře, aby nám svěřili tu nejvzácnější knihu, kterou v Čechách máme. To je Vyšehradský kodex. To je Vyšehradský kodex. Já myslím, že si to pověsím. Tak to mě těší. No, nevím kam teda. Ale to je jedno, řekněte mi, co vy tak jako byste mohl nabídnout, nebo co jsou takový vaše, tak vy nemůžete dělat jenom Vyšehradský kodex, jako ta, vy jste vlastně společnost, která z toho žije, že dělá faksimile, že? Ano. Specializovaná na to. Děláme v podstatě pouze faksimile, v posledních dvou letech jsme teda poněkud rozšířili to portfolio, ale o tom třeba ještě přijde řeč. Vydali jsme například jednu inkunábuli, Bibli kutnohorskou, což je velmi vzácná česká tiskovina. A ta byla jako pro širší publikum teda, nebo? Prosím vás, tak nám to sem přineste, my tady máme takovou výstavku. Víte, ty knížky jsou zajímavé mimo jiné tím, že mají poměrně nízkou limitu. Limitu? Náklad. Náklad. Čímž se stávají v podstatě unikátním, exkluzivním, luxusním zbožím, a tím si najdou své... Jo. A třeba taková, ale Bible kutnohorská, co stojí? Bible kutnohorská nepatří mezi nejdražší knihy. Ne, teď jste mě teda zarazili, já se domnívám, že stojí 160 tisíc, ale včetně na ně. Včetně na ně 160 teda. Včetně DPHčka. No, tak já už jí čet, čili to nepotřebuji. Ano, tu si můžete přečíst, protože je opravdu tištěna v českém přeškovém jazyce. Já při té ceně mám pocit, že jsem jí čet několikrát dokonce. Ona je poměrně rozsáhlá, má 600 listů, to je přes 1200 stran. A třeba tohle, co tady máme? Tak ta větší kniha, to je Vyšehradský kodex. Tak to je on, pojďme na něj, ne? Já bych si v něm rád porolistoval. Počkejte, já se ho sám dotknu nejdřív, jo? Cítíte to? No, ale je krásnej teda. A třeba tohle je jedna z těch kopií teda? Ano, to je jedna ze 129. A vy jste to vzal sem, jo? Onejch je 200? 199.
Je to zajímavější. No ale mohl bych si to koupit teda? Určitě, určitě. Co stojí? 169 tisíc, včetně daně, ale. Jste šli nějak s cenama dolů, jo, nebo co? No, teď nám právě snížili tu daň. Už jo, vlastně, teď, takže už je to pouze 10%, ale cena je pořád stejná, 169 tisíc, stojí vyšehradský korek. No a může se s ním něco dělat, nebo ho musí mít doma takhle potom? Tak můžu to otočit? Samozřejmě. Jo. Je tuhý, že? Je tuhý, no. Můžu říct na to rukavičky, ne? Můžete, ačkoliv tedy lidská kůže, pokud je suchá a čistá, je šetrnější než ta bavlna, protože... Tak proč to tu máme? No, aby to vypadalo. No tak proto si to vezmu. A, to dobře. Jedná se o Strahovský evangeliář, což je kniha z roku 860. 860? To je ještě před příchodem z věrozvěstů. A je to teda víc než 1100 let stará kniha. To je... prostě opravdu velká vzácnost. Je ve sbírkách... Můžu se na ní točku, až mám... Můžete, jenom ji neupustíte. Je těžká. Prosím vás, jsem snad měl knížku v ruce. Ne? Takovou? Takovou ne, pet, abych si ty odznaky sundal, ale... No, to, ta knížka, jo, tady jsou ta knížka záložky má... takový. No, to jsou pergamenné záložky a ty právě ukazují... Tam jsou pouze 4 obrázky z celé knize, ale o to jsou teda echt. No to je úžasný, to vypadá, opravdu vypadá. Jí tak vypadává to zlato tady z těch svatozáří. No. Tak kumž to dělat? No to věřím. Jím to vypadalo samo, my jsme to museli... A, dobře, jak vy dlouho třeba děláte takovouhle knížku? Teď než tohle nalepíte, tak to... to se tak úplně... Kde to scháníte? To se hledá takhle. Ve skalách, v horách, ne, no tak jako samozřejmě jsou šperkaři, kamenici, kteří se tím zabývají a ti vám udělají šperk tak, jak je potřebujete. No a taková kniha, jak dlouho to trvá? Já tu otázku půjdu z jiné strany. Jo, dělejte si, co chcete. No. Odpovídám na vaši otázku. Nejdůležitější nebo nejzávažnější je první kniha. Ta trvá zhruba 14-15 měsíců a ta stanoví technologie, vychytá všechny detaily a ne, že by potom teda všechny knížky jsme cvakali jak Baťa cvičky, ale už se ví jak. Tohle je teda rodokmen, jo? Tohle je rodový strom, což je výsledek nějakého genealogického výzkumu, který trvá zhruba 6 až 8 měsíců a tohle to je výstup. Jo. Každý ten erb, každý ten chlíveček představuje jeden argument, který řekne, narodil se tehdy... Ano, tady ale Žilinčár, čili to je váš rodokmen. Ano. Ale... No, ono to má svůj důvod, protože samozřejmě... Potom až to máte, člověče? Ne, tady. Jo, tadyhle 66? 1660. Tady je 1660. Ale tady máte neznámé, to mě... To se nedohledalo, protože... No, nedal. Musím teda přiznat, že vlastně v celé té poměrně hluboké historii byly pouze dva Žilinčárové, který měli 3 manželky. Jedno byl tady Jan z roku 1724 a druhý byl můj otec. Ale vy máte teda předků jak naděláno. Do šířky i do hloubky, ano. Že jo? To je úžasný. No a čili já můžu říct, že bych chtěl, abyste mě udělali takovýhle genealogický strom. Ano. Vy mě i vypátráte ty předky? Přesně tak. Vy nám dáte plumoc, dáte nám rodný list svých předků, podle kterých budeme hledat. A my už se pustíme do díla a tohle bude výsledek. A bude to pravda? To právě se dokládá všemi argumenty, které jsou v té speciální svázané knize, která se nám už do výstavky tady nevešla. A... tam se argumentuje nebo dokládá to, že všechno to, co tam tvrdíme, je pravda. Čili vy jste se dostali u vás až 1660, no ono pak už to moc asi nejde, to už pak drhne trošku, ne? Většinou už schoří, tam byla, že jo, švédská válka. A tam už pak už je to blbý. A to si lidi objednávají třeba ty rodokmeny? Ano, ano, většinou jako dary pro rodinu, pro třeba žijící rodiče, nebo k nějakým speciálním životním jubileum. Kolik to tak stojí, ten rodokmen? 250 tisíc bez daně. 250 bez daně. Tentokrát bez daně. Je to na tom kozím papíru? Je pořád Ne, kozí je pergamen, papír je ruční, nalévaný. Nalévaný. A vy pořád o tom kozím pergamenu jako a odkud jsou ty kozy třeba? To je dobrá otázka. To jsou normální kozy současný? Ta koza musí mít speciální vlastnosti. No právě. Musí být dostatečně mladá, aby byla jemná, šťavnatá, aby jako byla dobře tvárná. Jsme pořád u pergamenu? Jistě. No víte, čím starší zvíře, tím už je jako hůř podajnější. Že se to trhá potom. No je, jenže se ta malá kozička má jenom malý povrch.
To je na malou knížečku. A to já vím, že je malá kozička, má malý balík. Za to, když potřebujeme větší plochu, třeba na takovýhle rodový strom, potřebujeme už starší zvíře. No to už je super koza, už úplně. To je starší zvíře, které už samozřejmě má různé anomálie na sobě, jsem tam nějaký vřídek, zatrhne se, ve chlívku ohřebík se zatrhne a tak. A vy vybíráte ty kozy, nebo na to dohlížíte? Ne, na kozy nedohlížíme. A ještě mě řekněte, jak jste se k tomu dostal? Co byste původní profesí? To je zajímavá otázka. To jsem rád, aspoň jedna. Já jsem vystudoval po základní škole průmyslovku, Slaboprout, VKV techniku. Slaboprout? Ano. Pak jsem studoval první konzervatoř, akordeon, pak jsem studoval druhou konzervatoř, varhany, mezitím jsem vystudoval zpěv na týnské škole, pak jsem vystudoval politologii, mezinárodní vztahy a pak jsem vystudoval právní specializaci. Teď v tuto chvíli studuju informatiku na technice na Karlovce a k tomu současně s tím pedagogiku na pedagogické fakultě. A když jste... To tedy všechna čest, ale hodláte s tím někdy přestat? Manželka chtěla už předloni, ale tohle snad bude už poslední. Tohle bude poslední. Ale v rámci všech těch studií, jak jste přišel k tomu dělat faksimile? Psal jsem diplomovou práci na právě na téma vydavatelská nakladatelská činnost ve spojení s autorským a duševním právem. Přišel jsem do nakladatelství, který se zabývalo touhle činností. Práce se mi líbila velmi, až jsem tedy vlastně přestal na starém pracovišti, nastoupil jsem do toho nakladatelství, stal jsem se prokuristou, potom ředitelem a teď spolumajitelem. Gratulujeme. Děkuji. Tomáš Hlinčák. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.